Milé sestry, vážení bratři, milé bohoslužebné shromáždění, jak bývá naším zvykem, nejprve vyslechneme text, ze kterého budeme v kázání vycházet. Budu číst 4. Mojžíšovu 6. kapitolu 22. až 27. verš. Hospodin promluvil k Mojžíšovi. Mluv k Áronovi a jeho synům takto. Budete žehnat synům Izraele. Budete jim říkat, ať ti Hospodin žehná a chrání tě. Ať Hospodin na tebou rozjasní svou tvář a daruje ti přízeň. Ať Hospodin k tobě obrátí svou tvář a obdaří tě pokojem. Tak budou pronášet mé jméno nad syny Izraele a já jim požehnám. Zuzko, děkujeme za krásný přednes, zřetelný. Víte, je to text, který má obrovskou tradici historii. Řekli jsme si, že je starý více než 3000 let. Byl pronášen Áronem v dobách, kdy ještě neexistoval chrám, bohoslužba. Ten text zaznívá zvláštním způsobem při bohoslužbách Večeře Páně a o Večeři Páně si zdůrazňujem, že je to bohoslužba prožitku. Připomeňme si, že nejčastějším slůvkem áronského požehnání je slůvko Hospodin. Dnes nesrozumitelné. Kdysi lidé věděli, co to je být hospodář, že to je starost o druhé a na prvním místě o hospodářství, pak snad o sebe. Že to odkazovala na Boha jako na nejvyššího hospodáře. Dnes je třeba to mladým lidem vysvětlovat, protože tu zkušenost už městské děti a lidé nemají. Ale to podstatné, co jsme si o tom řekli, že jde o slůvko, které je nejčastěji jako významové slovo v Bibli. Pokud bychom uměli hebrejsky a dokázali ta čtyři písmenka JHVH přečíst, tak přečteme pětinu Bible. A žádné slůvko v Bibli se nevyskytuje tak často významové jako toto. Co znamená? Jsem ten, který je s tebou všude tam, kde jsi ty. A donedávna našeho nejmladšího člena Dominička toto kázání zaujalo, protože jsme si to krásně převedli řeckou řečí do světa živáčků, ptáků, zvířat. Pamatujete? Pí, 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 ga, ga, ga. Co to znamená? No, že když na sebe mláďata a rodiče takto volají, zejména na jaře, že to podle ornitologů v řeči zvířat, ptáků, znamená já jsem s tebou, kde jsi ty? A tohle je nejdůležitější komunikace lásky, víry, komunity víry, rodiny, manželství, sourozenců, přátelství. To nejčastěji, co v Biblii je napsáno, je jsem s tebou. A samozřejmě je tam ono tušené, a jsi ty se mnou s Bohem. Dovolte mi v áronském požehnání pokračovat dál. A dneska se zastavíme nad slovesem žehnat a potom nad slůvkem pokoji. Co je to požehnání? Často ho užíváme to slovo žehnat, jméno požehnat. V té kultuře, v tom jazyku původním, to znamená přitakávat místu pod sluncem konkrétního člověka. Tedy snům toho člověka, usilování toho člověka. Ale to přitakání Boží tomu místu pod sluncem se netýká jenom tebe, ale všech, kteří k tobě patří, protože mé já není mé já. Je tvořeno mnohými a je vlastně my. To znamená, přitakává-li Bůh tvému místu pod sluncem, ví o těch
které miluješ a na kterých ti záleží. Proto požehnání není jenom záležitostí jednoho člověka, ale generací. Spojuje prarodiče s pravnoučaty. Některé životy toto stihnou, dlouhé požehnané životy. A pak to, co se ztrácí v tom překladu, je, že v původním textu spojují se významy, které v češtině netušíme, nemáme tam spojnice. V hebrejském textu od slovesa žehnat je odvozeno slůvko koleno. To bychom nečekali, to nás nenapadne. To v češtině nevytušíme, ani nevytušíme, což je příznačné. Totiž, že přitakání Boží se k nám dostává nebo jej vyprošujeme na kolenou. Že k nám přichází a souvisí s modlitbou, s přáními, díky. A nejenom verbálními, mluvenými, ale i těmi hlubokými myšlenkami, touhami. A nakonec to požehnat znamená, že Bůh dává to podstatné, co k životu potřebujeme. A jenom Bůh ví, co je pro koho z nás to podstatné. Dovolte mi příběh, je to z knihy, kterou napsal Solomon a je to z období krátce před zahájením druhé světové války. Je to židovská rodina, Solomon je mladší bráška, má staršího brášku a jejich rodiče říkají svým dětem: utečte, utečte z Polska, utečte před nacisty. A oni se jako děti vzpírají: ne, mami, tati, my chceme sdílet váš osud. A ta maminka říká: ale já jsem vás porodila, dali jsme vám život, proto abyste žili. Na Češím požehnali áronským požehnáním a tím jim zachránili život. Myslím si, že toto požehnání je určeno do důležitých momentů života. Nejenom církve, ale určitě i rodin. Víme, že toto požehnání zaznívá při Večeři Páně u nás adventistů a neumíme si představit, že by proběhla svatba bez áronského požehnání. A nebo když vítáme do našeho společenství děti, opět je u toho áronské požehnání. Než se dostanu ke slůvku pokoj, dovolte mi ještě zmínit jednu takovou zajímavost. My si ten text Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář překládáme, usmívá se na tebe. A tady je skutečně termín, který znamená Hospodinův úsměv. Víte, jeden významný český religionista a jeden z nejlepších starozákonníků minulého století, Jan Heller, říká: no, prolistujte si knížky o religionistice, o cizích bozích. Jakou hrůzu a děs se snaží probouzet v lidech. A jak je to s naším Bohem? Když se zarazíme a přestaneme před ním utíkat, protože se stydíme, a otočíme se k němu tváří, tak zjistíme, že se na nás nemračí, ale usmívá. Bůh křesťanů, židů je Bůh usmívající se, vybíhající nám vstříc. A poznáte to i v tom, co se potom říká na konci áronského požehnání, které končí slůvkem pokoj. A teď jsme v závěru dnešního kázání. Je to to šálom. Arabové se zdraví salam aleikum, pokoj vám. Židé šálom aleichem, pokoj vám. Co si přejí? My řekneme dobrý den. Víte, a proto není třeba moc udělat. Stačí se usmát a je o něco lepší. Ale přát druhým šálom, to jde strašně hluboko do lidského údělu. Naslouchejte.
Šálom je nepřeložitelné. Říct mír, pokoj je málo. Ono to znamená štěstí, zdraví, lásku, harmonii. Víte, Řekové, vzpomeňte na starou Spartu, pro ně to žádoucí byl boj, válka. Ne mír, to vnímali negativně. Protože pro jejich kulturu to určující bylo síla, zdatnost, odvaha, schopnost bránit, zabít. To je velmi protikladné tomu, co považujeme my za pokoj, za mír. Římané zase říkali, mír je tam, kde Řím neválčí a je zajištěn pro ty, kdo jsou občany Říma. Tam pro ně mír byl právní akt. A zase nastaven a chráněn armádou, zbraněmi. Víte, co znamená hebrejský pokoj, mír, šálom? To je nepřeložitelné slůvko, mnohovrstevnaté a je odvozeno od slovesa být celý. Chápete to? Pokoj, mír je tam, kde jsou lidé celí, kdy tělu nebo mysli, duši nic nechybí. To je to zdraví nejenom těla, ale ducha, duše. Ale kde ani v rodině nikdo důležitý a podstatný nechybí. V komunitě víry nikdo nechybí. Mír je tam, kde netrpí žádná bytost a jsou tam ti, kteří k sobě patří. Kde jsou ti lidé, ty rodiny, ty komunity celé. Dovolte mi na závěr zase ze života zmínit takový moment. Vy víte, že jsem pracoval 5 let jako kaplan v nejhorší věznici v Čechách, nejpřísněji střežené. A když jsem se klienta zeptal, jak se vám daří, tak ten muž, který měl ve svalech 100 kilo, se rozplakal, protože jsme byli sami. To by se nikdy nestalo, kdyby tam byl kdokoliv jiný. A já se ptám, co se stalo, já jsem vás jako nechtěl ranit. A klient říká, pane kaplane, to nic, mě už se roky nikdo nezeptal, jak se vám daří. Víte proč? Protože nejčastější odpověď na otázku, jak se vám daří u těch vrahů, násilníků, obětech, ale i strůjců obrovského zla v lidské společnosti, nejčastější odpovědí na otázku, jak se vám daří, bylo, jsem rozsekanej. To je protiklad toho šálom. Aaronského požehnání mrazí, že? Tím spíše, když víme, že jsou to slova samého živého Boha. I když zaznívají skrz lidský hlas. Nechť jsme celí v co nejhlubší a nejširší možné míře v síle těchto slov. Amen.